poslední závod pro ženy v tomto krásném dnešním odpolední, ve kterém svítí i sluníčko dokonce. Štafeta na 4x200 metrů volný způsob. Na dráze číslo 1 poplave Kometa Brno B ve složení Zuzana Čarnecká, Barbora Rašticová, Aneška Hrušková a Dominika Dolničková. Na dráze číslo 2 Plavecký klub Slavia VŠ Plzeň ve složení Aneta Kosobudová, Barbora Štolková, Denisa Škardová, Petra Laudová. Na trojce Kometa Brno A, Kateřina Kalášková, Silvie Rybářová, Michaela Kadlecová, Barbora Picková. Čtyřka klub Plavecký sportu Ostrava, Barbora Závadová, Michaela Petrová, Tereza Závadová a Věra Kopřivová. Na pětce to je Bohemian z Praha. Anna Kolářová, Tereza Martinková, Kristýna Horská a Martina Voravčíková. Na šestce Jihlavský plavecký klub Axis ve složení Vendula Dubová, Tereza Duchoslavová, Klára Markéta Tužinská a Tereza Horáková. Na dráze číslo 7 Sportklub plavecký areál Pardubice ve složení Adela Vavřinová, Aneta Pučanová, Pavla Avramová a Pavlína Kubátová. No a na dráze číslo 8 Slavia Praha ve složení Michála Poštová, Kateřina Komárková, Vendula Trnková a Jana Marešová. Český rekord trší plavkyně z klubu plaveckých sportu Ostrava. Má hodnotu 8.29.10. Pro zajímavost ten dorostenecký drží ještě Rudá hvězda Brno 8.47.80, ale to je spíš informace pro zasmání. Můžeme startovat. Přátelé, vrchní rozhodčí se zlobí, protože před startem opět nebyl klid, takže prosím, abyste do poslední chvíle zachovali klid před startem. Ještě zopakuju tu informaci, že i když nám vysvítlo slunečko, je tu velmi krásně, velmi příjemně, tak stejně budeme vyhlašovat až zítra, pravděpodobně před začátkem odpoledního programu, ale ještě upřesníme hned z rána, abychom nezdržovali průběh závodu. Protože máme před sebou hodně dlouhou disciplínu, já jsem chtěl ještě znovu se poohlédnout po zajímavých kreacích modních našich rozhodčích a už bohužel jsou všichni v bílém, takže mám po zábavě, že se aspoň podívám, jak to vypadá v bazénu. Ostrava v čele, 1.32.54, připomenu, že ostravačky jsou držitelkami českého rekordu v této disciplíně. 8.29.10 je ten český rekord. A do druhého úseku nám startovala závodnice z Ostravy. Michaela Petrová, 2.04.23. Zdá se, že i na předávce bylo všechno v pořádku. Konec konců na tomto typu štafety by to bylo s podivem, pokud by některá ze závodnic startovala dřív. No
mohutné podporování Ostraváků na druhé straně bazénu značí, že pravděpodobně se děvčata budou pokoušet minimálně o nějaký hodně, hodně dobrý výkon. Protože už teď to vypadá, že souboj Ostravaček nebude se zbytkem startovního pole, ale s chronometrem. 3.07.29 po 300 metrech. Polovině trati 4.15.97. Já využiju toho, že tady vedle mě stojí pan Jim Srb, to je přeborník na sáskařský obor a dokáže tipnout čas. Jaký bude čas v konci? Usilovně počítá kurz pro bookmakery na výsledný čas. Tak já hodím takovou informaci, že rozhodně to nebude čas 7.24.5, který je napsán při hlášce té štafety, ale výkon by to mohl být určitě zajímavý někde o zhruba minutu později než tento přihlášený čas. Před sebou poslední předávku a Ostrava velmi výrazně v čele. Uvidíme, jaký bude mezičas. 6.27.32, to znamená zaplavat stovku pod, dvoustovku pod 2.02. Nevím, jestli Věra Kopřivová dokáže zaplavat dvoustovku pod 2.02, uvidíme. Další pořadí, potom Slavia Plzeň a Kometa Brno. Jirka točí do poslední stovky 7.28.35. No, pokud by tu poslední stovku zvládla kolem minuty. Každopádně ten čas bude určitě hodně zajímavý.
Slavia Plzeň 7:43:07 a Jihlava 7:44:38. Pardon, 7:43:11, tam jsem se přehlédl jeden řádek. 8:01:20. Jako přijímá plave do cíle 8:33:80, to je určitě velmi kvalitní čas. V podstatě se je závod, ale nám běží závod o druhé a třetí místo. Ta kamera mi tam zkresluje. A nakonec Slavia VŠ Plzeň 8:48:52, Jihlavský pěvecký klub Axis 8:48:91. Jenom poprosím o potvrzení výsledků, abychom věděli, jestli je všechno v pořádku. Je všechno v pořádku. A to znamená, že... Jo, oni ještě plavou, takže... Ještě dlouho budou plavat, takže nemůžeme. Tak plavkyně teď překvapily i mě, teda musím říct. Protože tam ještě plave Slavie Praha. Na dráze číslo 8 doplevává štafeta Slavie Praha a na druhém úseku za ní plavala účastnice paralympiády v Londýně Káťa Komárková. Takže i to jeden z důvodů, proč třeba ta štafeta doplává až teď. Každopádně jsme rádi, že i na mistrovství České republiky dospělých vlastně open kategorie vidíme i naše paralympioniky. Zdravím Káťu Komárkovou a potlesky pro tuto štafetu. Nás teď čeká úplně